Toto je tuleň. BYD Seal. Žhavá novinka na českém trhu. Auto se začalo teď prodávat. Pojďme se podívat, jaký má překvapení a co má za vychytávky a jestli stojí za 1 148 000 korun z daní. A nemůžeme začít nikde jinde než pod přední kapotou, která se otvírá prostým zatažením páčky v interiéru, musí se zatáhnout dvakrát. Potom už tady není nikde žádná závlačka, žádný háček, o který by si člověk ušpinil prsty. Prostě kapotu jenom zvednete a otevřete. Pod kapotou se samozřejmě nachází takzvaný Frankfrunk. Je to úplně jedno, jak tomu řeknete. Je to prostě přední úložný prostor, který když takhle otevřete, můžete do něj vložit palubní zavazadlo nebo kabely. Je to 40 litrů, takže se tam toho vejde opravdu hodně. Ve spodu je to polstrovaný, nikde nic nebude mlátit. Po jeho zavření kapotu normálně jenom přitlačíte, s ničím neflákáte, prostě jenom kapotu přitlačíte a je zavřená. Abyste snad neměli pochybnosti o tom, v jakém vozidle se nacházíte, společnost BYD pro vás připravila několik indicí, které vám to pomohou rozluštit. Takže se můžete přesvědčit o tom, že tyhle světla jsou BYD Tech, že kola jsou od BYD, že kliky jsou BYD, další klika BYD, ty jsou zasouvací, na blatníku máte BYD, na předním kole máte BYD, na přední kapotě máte BYD, na předních světlech vevnitř je napsáno BYD. Zase přední kolo, blatník, další kliky. A jestli to dobře počítám, těch nápisů na celém vozidle je celkem 16. A ten nejzajímavější je samozřejmě tady vzadu, kde máte kromě toho, že je to značka BYD, máte i model Seal a je tam 3,8S. 3,8 vteřiny z 0 na 100. Tohle auto má 523 koní a zrychlí z 0 na 100 po 4 vteřiny. Samotný kufr je poměrně hluboký, ale za to trochu uší, takže dát sem něco bude poměrně výzva. Máte tady dvě krásné světla přímo ve stropě toho kufru, takže uvidíte cokoliv, co se tady nachází. Pod podlahou máte další přihrádku na třeba kabely, anebo prostě na cokoliv, co tam chcete dát. Přihrádka pod podlahou je fakt jako nekonečná. Máte tady první přihrádku, ve které můžete mít kabely. Pak tady máte další přihrádku, pod kterou se nachází povinná výbava vozidla, včetně vehicle to load kabelů. Kouzlo je samozřejmě skryté v detailech a ani jinak tomu není v tomhle případě. Pokud chcete třeba vyměnit koberce, stačí, když odsvaknete tuhle vrchní látkovou vrstvu a pod ní už je klasická tvrdá guma. Nemusíte nic měnit, jenom dáte ten látkový koberec do kufru a zbyde vám tady tvrdá guma. Pod tou gumou je totiž podlaha baterie. Mezi baterií a samotným šasy není vůbec nic. Prostě to auto sedí na baterii. I po usednutí za volant se vás auto bude snažit přesvědčit o tom, že to je skutečně BYD. Takže vás samozřejmě nepřekvapí, že nápisy BYD jsou na prahu, na volantu a samozřejmě na těch parádních opěrkách, co jsou tady.
Mezi předními sedadly je pak takováhle obří přihrádka, ve které se nachází nabíjecí porty pro telefony nebo nějaký další jiný zařízení. A je fakt obrovská, dá se tam dát spousta věcí. Není nějak uzavíratelná, ale myslím si, že ideální pro odkládání čehokoliv. Mezi sedačkama jsou klasické držáky na pití, který jeden se dá takhle zmáčknout až dolů, když vytvoří poměrně hluboké místo třeba na litrovou flašku, pak to tímhle zaštítkem zase vysunete nahoru. Další je tady pak loketka, která je poměrně standardní. Interiér samotný je velice krásně zpracovaný. Všechno je naopak měkký, nikde nic nevrže. Všechno je takový bytelný. Tady máte semiš krásně před spolujezdcem a před řidičem. Volant je silný, tak jak má být v pořádným sportovním voze. Tohle auto má 523 koní, takže opravdu uřídit to potřebuje super volant. Máte tady velký displej infotainmentu, malý displej před sebou, máte tady rychlost, ukazatel výkonu v kilovatech a ještě head-up displej přímo před sebou. Na volantu samotným pak najdete tlačítka na tempomat, na kamery 360 stupňový a na otáčení obrazovky, na přijímání hovorů, na hlasové ovládání toho celého auta, protože tohle auto má hlasové ovládání skoro všeho. Takže když chcete například říct hey BYD, rotate screen, Okay, rotating the screen. tak se vám otočí prostě obrazovka. Asi jste si všimli, že tady uprostřed mezi sedačkama je obdélníček s nápisem NFC. Ten slouží k tomu, abyste si mohli auto spárovat s telefonem. Pokud třeba máte Apple, můžete si nahrát digitální klíč od vozidla do Apple Wallet. Vy to sem přiložíte, začne se to párovat a nahrajete si ho. Pak stačí, když přijdete s telefonem k autu, přiložíte telefon k zrcátku u řidiče, auto se vám odemkne a vy sednete s telefonem do auta a už jedete. Nemusíte mít klíček, nemusíte mít ani kartičku, která se k tomu vozidlu dodává. Tak, sedíme BYD Seal a jdeme to zkusit, jak to jezdí. Samotný rozjetí je samozřejmě zcela úplně bez problému. Je to elektrický auto, dáte Dčko, jedete. Tohle auto má nějakou základní rekuperaci a dalo by se říct, že je spíš zapnutá nebo vypnutá. Přitom, když je zapnutá, tak vás to lehce přibržďuje a není to nic dramatického. Není to takový to jednopedálový brždění, jak jste zvyklí z jiných elektroaut, ale dá se s tím krásně fungovat a můžete si to úplně stejně jako v jakýmkoliv jiným elektrickém autě dávkovat, jak potřebujete. Tak, máme tam teď ekorežim na 100% baterii, to ukazuje nějakých 520 km dojezd, tak uvidíme, jak to pojede. Teď jedeme přes město, auto je naprosto bezhlučný, ani není slyšet žádný velký aerodynamický hluk. Auto jede prostě úplně krásně. Už jsem se s tím autem něco najezdil, takže jsem s tím trošku zžitý a vím, co znamenají takový ty různý pípání, co se tady občas ozvou. Povětšinou to je, že si to načetlou novou rychlostní značku, to znamená při každé změně rychlosti vás to upozorní, že nastala ta změna. Pak to samozřejmě pípá, když překračujete rychlost, což je bohužel prostě u nových aut povinnost. Tak, tohle auto samotný má výkon, jak už jsem zmínil, 523 koní a opravdu ten výkon v tom autě je v podstatě jako neomezený v tom smyslu, že pořád přibývá a pořád tam prostě ten výkon je. Tak já jenom počkám, až tady vyjedeme z města a pak na to šlápneme. Máme tam režim Sport, ať vidíme, co to znamená. Před námi jede nějaký auto s přívěsem a konec do zatáčku předjedeme. Tak máme tam nějakých 65, máme plnej a je tam 100 hned prostě. Teď už jsme dojeli auto s přívěsem, takže počkáme, že ho budeme moct předjet. Zase prostě dáme plný plyn
počkáme. Tady máte na těch budíkách před sebou máte ukazatel aktuálního výkonu, čili ten tam lítá od 0 až po 390 kW vlastně. A pak tam máte zároveň to slouží jako ukazatel rekuperace, to znamená při nějakém brždění nebo dojíždění někam, tam skáče od 0 až do 150 minus kW, to znamená nějaký dobíjení. Asi jste si všimli, že to auto má tady tu děravou střechu, při té jízdě mi to v podstatě ani vůbec nějak nevadí, nějak mi to neomezuje, je příjemně zatmavená, takže vlastně ani ji nevnímám. Ten strop je černý, ta střecha je víceméně taky taková tmavá a nějak mě to při té jízdě vůbec jako neomezuje. Tak, přejedeme auto, je tam prostě 130, ani jsme nemrkli prostě, jo. To auto opravdu je takový přemísťovadlo v tom smyslu, že vás to přemístí, když ukážete, kde chcete být, tak jste tam v podstatě během vteřiny 2 vůbec nemusíte. To opravdu, je to masakr, to jako opravdu je krásně. Máme tam teď ve městě nějaký tempomat, inteligentní tempomat by to mělo mít, tak uvidíme, co to umí. Ne? Tady jede cyklista, tak si to načetlo. Máme ukazatel předem. Tak. Super. BYD s tím autem vlastně přišlo na tu sezónu, kdy už vlastně začíná být teplo, čili vůbec nevíme, jak se ty auta budou chovat v zimě. Nicméně ty auta jsou dávno v prodeji někde v severských zemích, jo? Norsko, Finsko, Švédsko. Tam jsou ty auta v prodeji vlastně delší dobu, takže ty zkušenosti tam s tím jsou. Koukal jsem se na nějaký další videa z těch severských zemí a v podstatě jako tam není žádný problém, s kterým by se s tím autem měl pojít. Jo? Tak schválně si podíváme, jakou tady máme spotřebu. Ne, tady ten. Ne, to jsou kamery, to ne. A tady. Tak, spotřeba je tam 23 kWh. 500 koní, 23 kWh. Ne, to se bavíme o nějakém ekvivalentu 2,5 litru na 100 km, jo, spotřebu. Tak, zkusíme to zrychlení, jak bude vypadat. Trošku přibrzdím, no, tak jako do rychlosti chůze. Máme tady nějakých 5 km hodině, takový máme plný. OK. Tady už jsme tam měli zase až moc vysokou rychlost, nějakých 120, takže ale fakt jako za začátku nic a najednou to kopne. Maximální výkon, tady se vám bude 390 na tom ukazateli toho výkonu. V tu chvíli víte, že tam nejde prostě 390 kW, 523 koní. Tak jdeme ještě dále, no. A už jdeme se do města, takže přibržujeme. Vezmeme to na dálnici, uvidíme, jaká tam bude zkušenost tím po dálnici. A takhle teda se to chová úplně jak bestie to auto, jo, takže a ta jízda samotná, jako prostě odvětrávaný sedačky, klimatizace, krásně vás to semkne to auto, tlustej, malej volant, prostě sedíte tady trošku tak jako v pololeže, takže je to fakt sporták, zároveň za váma je místa prostě úplně nekonečně. Tam si vejde další, prostě 180 cm dospělej, průměrná velikost, jako jsem já, úplně s přehledem, jo, natáhne si tam nohy, jo, to auto je opravdu velký, jediný co je, tak samozřejmě ten malý kufr, protože to je prostě sedan, víceméně krátký auto. Auto můžete mít vlastně i nějaký slabší verzi, což je pak zadokolka. Máte 230 kW výkon, nebo tahle 4kola, která má vlastně ten druhý motor vepředu. Máte kombinovaný výkon, vlastně se si dostaví 390 kW, což je prostě 523 koní. Tak trošku šlápnem. Za zatáčkou, tady je nějaká taková blbá zatáčka. Pěkně ji vykroužíme. Tyjo, to auto si sedlo na ten zadek a
a vymrštilo mě dopředu, jo. Takže vlastně fakt cítit, jak to v té zatáčce sedlo na to vnější kolo v té zatáčce a prostě mě to vytáhlo krásně z té zatáčky, jo. Tak to je sakr. To je opravdu sranda. Zároveň to auto, když jede jako normální auto, má nějaký standardní režim, kdy nemá nějakou brutální odezvu od toho plynu, jo, tak to auto je úplně normální auto, to nepoznáte, že má 500 koní. Jo, a prostě jedete a jedete úplně na pohodičku, vůbec nic nemusíte řešit. Výhled je úplně normální z toho auta. Zadní okno je takový klasický sedanový, prostě malý, úzký, ale tam vidět úplně všechno, co potřebuju, jo. A když neuvidím to, co potřebuju, tak si tady zapnu přes jedno tlačítko na volantu kamery, zapnu si tu zadní a vidím, co se děje za mnou, okolo mě, přede mnou. Můžete si to navolit, jak chcete. Vůbec vás to nějak neomezuje, prostě si to navolíte, jak chcete. Co k tomu autu vytknout prostě, jako, tak jedině snad ty různý pípání, ale to je prostě, teď jsem četl nějaký článek, jako proč moderní auta furt pípají, no protože prostě mrachy různých asistentů, který vás furt na něco musí upozorňovat, jo. Je to zbytečně to odpoutává tu pozornost a vůbec ničemu to neprospívá, jako jo, prostě nám je tady něco pípne a to auto víceméně jako řídím po několikátý v životě sice, ale pořád jako nevím, co mi to tady říká, jo? Něco na mě pípá, já nevím co, tady nic neukazuje. Jo? Vpravo nahoře bliká značka rychlosti, takže asi jsem měl moc rychle, jo? Ale proč ty auta furt pípají? To není problém tyhle značky BYD, nebo tohohle sílu, ale obecně všech aut, prostě proč furt na nás pípají, když to akorát zbytečně odvádí pozornost. Ještě navíc, když se něco děje tady přede mnou na tom displeji, tak mě to nutí se na to prostě podívat. Jo? A v tu chvíli já nekoukám na tu silnici. Jo? Proč prostě mi tady pípne nějaký úplně zbytečná informace. Jo? Navíc já mám přímo před sebou head-up display, takže moc dobře vím, kolik jedu, jo? A kolik je tady limit. Tak jdem na tu dálnici, tak jdem na to. Ale plnej, no, zase si to sedlo pěkně, no a je tam 140, no. Nájezdovou rychlost jsem na nějakých 60 km/h. A ještě v tom nájezdovém pruhu už jsem měl 140, v podstatě 135. Jo. Pomalíme na správnou rychlost. Stavíme tempomat. ACC aktivován. Dost malým písmem to tady píše. Brýle nenosím, ale trošku na to musím žourat, co se tam vlastně píše, jo. Tak, kde je sluníčko? Sluníčko je přímo tady nade mnou. Svítí mi vlastně... Teď zrovna nesvítí, jo, ale... Mám zase vyjde za chvíli zpoza mraku. Svítí mi víceméně na ty displeje tady, co jsou a krásně na nich vidím, co potřebuju. Jako, tam není vůbec žádný problém, prostě jsou to velký displeje, mají skvělý jas, jo, takže já vidím opravdu všechno, co potřebuju. No, trošičku hluk od kol. Myslím si, že to je zrovna tady tím asfaltem, protože tady je nějaká stará dálnice. Protáhneme to ještě dál, tam bude trošičku kvalitnější asfalt. Ale jako není to nic dramatického, nic drastického, prostě tady si můžete se spolujezdcem povídat úplně krásně o všem. Jo. A konstantní rychlost 130 km/h je trošku zvláštní, je, že mě tady pořád přeskakuje 129-130, jo. Mám tempomat nastavený na 130 a jako ta rychlost se tam nedrží, ta rychlost opravdu přeskakuje 129-130, je to docela otravný, protože to vidím na tom head-up displeji před sebou. A proč to není 130? Proč to prostě přeskakuje ze 129-130? Jo, teď jdu 129, proč? Já chci jet 130. No já vím, že to je detail, ale když to před váma na tom čelním skle promítá tu rychlost a pořád vám tam přeskakují ty čísla, tak je to trošičku nepříjemné.
Ale co zajímavé je, že vlastně u tohohle auta každý vidí, že to je elektro, jo, prostě je to elektrický auto a začnou se na vás ty lidi prostě lepit a chtějí vás vyzývat, jako. A vy v tu chvíli jako si říkáte, ty vado, já tam mám prostě 523 koní. Jako to není sranda prostě, jako jo. To auto umí, já když jsem zkoušel to zrychlení z 0 na 100, tak jsem se dostal na 3,7. Jo, papírově to má umět 3,8, já jsem to srazil podle GPSky na 3,7. To je masakr prostě, jako, to je teritorium supersportů. To není žádná sranda. Jo, a ty se na vás slepějí, pak jenom prostě dáte plný plyn nebo dávkovač energie, to asi jedno, jak tomu říkáte, a se mu jedete. V žiku jste úplně jinde, než jsou oni. Tak, tady už jdem po trošičku lepším asfaltu. A musím říct, že to je opravdu, tomu není co vytknout, prostě jako. To je úplně komfortní cestování tohleto. Jo, ani se nedá říct, volant se nekmitá, auto drží tak, jak má, jede rovně. Fakt kvalitní, super auto. No, značka BYD, ta vlastně začínala jako bateriářská společnost, vyráběli baterie. Jo. Takže i v tomhle autě jsou samozřejmě ty LFP-čkové baterie, které si vyrábí sami, dělají si sami motory. Jsem se tak dočet, tak 90% tohohle auta si ta společnost vyrábí přímo sama. Oni jako nemají žádný subdodavatele, který by třeba jako Tesla, jo, ta prostě to je montovna, jo, ty nic sami nedesignujou, nevyrábějí, prostě ty si všechno nechávají dělat. Jediné, co udělají, je design auta a všechny komponenty v tom autě prostě vyrábí někdo jiný, když to ta společnost BYD má to všechno prostě pod sebou, má nějakých 100-120 tisíc inženýrů, kteří se jim věnují v Číně prostě, aby to bylo fakt jako top, jako, a prostě šlehají to na ten trh a je to, tohle bude jako opravdu, tohle bude revoluce, to je opravdu jako o čem, je zbytečný o čemkoliv v podstatě polemizovat. Jo, srovnejte si tohle auto třeba právě s tou Teslou, tohle je víceméně Tesla 3. A to auto prostě není hezký, to auto je strašně zvláštní, jede dobře, to je tak jediné, co na tom je, jo, ale pro koho je Tesla 3? Tohle auto vás vevnitř obklopí luxusem, je fakt krásné zpracování, není tady co tomu vytknout prostě, jo. Pak šlápnete na ten plyn a prostě to auto vás vystřelí a jede jak blázen. BYD k tomuhle autu dodává ještě takovou clonu na tu skleněnou střechu, která se zacvakává takhle dovnitř a vlastně pak tady máte, to je takový ten stan, co když rozděláte, tak vám vyskočí do té své formy, jakou má mít, jo. Pak to dávat zpátky, to je trošku oříšek, ale jako jo, prostě když nechci mít tu střechu se sklem, tak si tam dám prostě tu výplň. Samozřejmě design tohohle auta a prostor úplně neumožňuje to, aby tady byla roleta. Takže tohle BYD má prostě pořešený. Já takovýhle detaily prostě oni myslí. Tak podíváme se, jakou máme spotřebu. Tak, no, 1,20 při dálniční rychlosti. Když jsem s tím jel 200 km, 180-200 km jsem jel po okreskách. Jeli jsme s manželkou ve dvou a fakt jsem na spotřebu 11,7. Měl jsem nastavených 90 mezi městama nebo vesnicema, samozřejmě ve vesnici 50 podle předpisů. Bylo to někde okolo Sázavy, takže poměrně kopcovitá trať. 11,7. To je prostě
To je neskutečný. Tak jo, dáme další nájezd na dálnici. Trošku kopneme zase do vrtule. Tak, jedeme, máme tam 50. Čekáme, až přijedu auta. Tak jedeme 50. Ale plnej. Tak, tam 135. Už je tam až moc nad limit. 3-4 vteřiny a byl jsem na dálničním limitu. To je při ty nájezdy. Tady se ten výkon prostě dá využít. To je přesně ten důvod, proč vy to potřebujete. Kritické situace, kdy třeba neodhadnete opravdu tu vzdálenost mezi, když předjíždíte, tak prostě na to šlápnete a to auto v podstatě přeskočí to auto, který potřebujete předjet. A samozřejmě ty nájezdy na ty dálnice, když se neplazíte v tom připojovacím pruhu, ale když prostě dáte plnej a auto vystřelí na dálniční rychlost, ani nevíte jak. Tohle je důvod, proč mít v autě opravdu vysoký výkon. A ještě když to máte v autě, který jako reálně opravdu má super spotřebu, tak co víc od toho chtít, prostě to je ono. Ten posed v tom autě je opravdu pohodlný, jo. Já mám radši, když se tak nějak můžu v tom autě jako polehnout, nemám úplně rád to, když je člověk takhle jako napřímenej, jako v SUVčkách. Mám spíš radši, když se tady tak jako zavrním toho, jo, ani mi sedačka nějak neleží, mám pokrčený ruce v podstatě, jo, držím krásně malý, silný volant a jedu kam potřebuju, no. Prostě udělám si pohodlíčko, pokrčím si nohy, nechám auto, ať jede za mě, zapneme nějakého autopilota a je to, jo. Takhle z hlavy si opravdu nedokážu vybavit nějakého vyloženého konkurenta, kromě té Tesly 3. Což je prostě počítač na kolech, to prostě není auto. Tohle je aspoň vzdáleně spíš počítač, ale primárně je to auto. Primárně je to orientovaný na řidiče, aby ten řidič tady měl co největší pohodlí, cítil se dobře v tom interiéru. A až pak tam jsou nějaký takový, jakože má takový ty featurky, co má prostě mít správný elektroauto, jo? Všechno můžete ovládat samozřejmě přes aplikaci, jo? Odemykat klíčema, kartou, telefonem, všechno to tady funguje. Takže pak, co potřebujete od toho auta? Aby vás prostě dovezlo. Buď chcete, aby vás dovezlo samo, což bohužel u nás jako legislativně není úplně umožněný. A nebo když jedete, tak abyste z toho měli aspoň trošku zážitek. Myslím si, že přesně takovýhle auto tohle je. Fakt je s ním je super. Baví to, auto drží jak přibitý na té silnici. V těch vlázenkách, co jsme tam měli mezi těma vesnicema, jak jsem zkoušel to zrychlení, to bylo překvapivé. Tam nebylo cítit žádný zaváhání toho auta, jo, prostě. Jsem zvědavý, jak se budou tyhle auta prodávat. To byla novinka. Já nevidím důvod, proč bych měl přesedat tam, přede mnou jde třeba Octavia RSová. Taková ta vyblitá zelená Mamba, nebo jak se jmenuje ta barva. Já nevidím důvod, proč bych to auto měl chtít místo tohle. To auto bude dražší než tohle. Dojezd RSový Octávky a může jezdit za 10 litrů. Kolik může mít? 55 litrů nádrž? Bude mít úplně stejný dojezd jako tohle. Ale bude mít jako poloviční výkon.
poloviční srandy s tím autem bude. Za víc peněz? Ty jo. Víc parády asi udělám s tím, než s oktávkou. To jako bez zesporu. Zvláštně, že tady na mě vůbec nic nepípá, když jdu na té dálnici. A v těch vesnicích furt něco pípalo. Musíme zabrzdit. Už 130. Rozblikali se všechny 4. Asi to bylo až moc. Ale zabrzdilo to krásně. Myslím, že jsem trošku vylekal ty řidiče okolo sebe. Jsem úplně nečekal. Ale jsme to šlápnem. Ty prťo. Tohle to spojuje se, může zlomit krk teda, tohle to. Ty bláho. No, co k tomu dodat? Krásná jízda, pohodlná, všechno super. Auto boží. Auto sporták jak blázen. Kamery jsou skvělý, to je nádhera. Ty jo, no, tak tohle to... To je kilometry 40. Doba jízdy půl hodiny, ale neukázalo mi to, jaká byla spotřeba. Podíváme se. Mě to ukáže. 87, 13% baterie. 400 km ještě dojezd. No. Tak a tady to máte. Největší videorecenze BYD Seal na českém YouTube. A vy se nezapomeňte dívat na další videa, protože jenom tak se dozvíte, co je na tomhle kanále nejnovějšího. Já chystám další testy spotřeby, dojezdu, ale hlavně rychlosti nabíjení. Všechny tyhle věci jsou strašně důležité u těch elektromobilů. To auto obecně je fakt skvělý, takže se neváhejte dívat, nezapomeňte komentovat, nezapomeňte lajkovat, nezapomeňte hlavně si to tlačítko odebírat, protože jenom tak se dozvíte, co je na Loudí se ve garáži nejnovějšího. Mějte se hezky, přeju hezký den.